když je zdravý, tak prostě bude hrát v základu Leverkusenu. Nedokážeme odhodnout, jestli se bude dál zraňovat. A zároveň se to neděje zase pět let v kuse. Kvůli těm zraněním bych ho 100% nechtěl do, United. Nebo do svého klubu, který mu fandím. Ty posledné dvě sezóny, tak to máme 104 dní mimo, 215 dní mimo a teraz dalších nějakých 30. Hej? Takže mm -hmm. ty zranění je hrozně byla. Je to smutné, ale protože víme, že prostě Šiky tu kvalitu má, má ten potenciál, stále je to hráč, který dokázal, řekněme to, konkurovat Haalandovi a Levandovskému, jak i tedy konkurovat Levandovskému, bylo velmi náročné, ale prostě má tu kvalitu, má ten potenciál, jen ty zranění ho prostě zabíjají. Problém by samozřejmě bylo dobrý, kdyby vyhráli, kdyby si připsali další trofej, a, ale reálně jako ten pohár je podle mě jako prostě. Stejně bezpředmětný jako prostě Karabao a tak dále. Ale samozřejmě, že špatně nemůžeš prohrát s třetí ligistou, To je samozřejmě jako extrémně extrémně špatně. A co se týče těch vztahů v kabině, jako by překvapilo, že by Tuchel měl problémy v kabině. <laughs> Jakože prakticky si můžeš sadit na to, že ty problémy, jestli nejsou teď, tak budou v budoucnu. Pod Tuchelem. Hmm. Prakticky všude, kde byl, tak měl problémy. Otázka něj, že či by vůbec přišel hráč jako Harry Kane pod hmm. Nagelsmana, keby tam byl manažer. Ahoj, vítám vás u nového podcastu klasický vás zdraví úderná dvojka Velká práža, ahoj. Ahoj. No a dneska tady máme rozkecáno, který bude hodně zajímavý, budeme no, samozřejmě řešit klasicky rozočí, jak je tady zvykem a myslím si, že tohle bude velice, velice zajímavý. Každopádně velko, co budeme všechno rozebírat na, na híru prvně? Uh, na Hero se pozrieme na Neymara, ktorý teda je po úspešnej uh, operácii. Pozrieme sa na Bayern Mníchov, na Bellinghama, uh, na párty Markusa Rashforda a na nějaké ďalšie témy. <laughs> ale <laughs> mám pár tém vyhradených ešte na YouTube, ale neviem, ako dlho sa zdržíme pri, pri rozhodcoch. No <laughs> Takže ne, nechcem <laughs> sľubovať, čo dneska preberieme. Ale na YouTube určite teda zazní minimálně teda rozhodca. A chtěl mm. chcel by som sa teda dostať ještě aj k nejakým rozhodcov na Manchester City a na Newcastle, to je tiež celkom vďačná téma. A potom mám také, že musíme stihnout Bayern <laughs> a Harryho O'Kane a. a vypadnutie je okay. v pohári. Ale nechcem sľubovať, lebo ja pevne verím, že Sa nezdržím, až to bylo pri těch rozhodcoch, ale podle mě ano, takže pojďme yes, na yes, to. Yes. A Já ja, ja bych asi s těma rozhodčíma klidně začal, protože to je asi. Jo, no, to je prvá téma, to je prvá téma. No. <laughs> to se ne, to, to nemusíš no. bát. Tak, tak to klidně, klidně to nějak uveď, o co, o co jde, a ať, ať ví třeba lidi, kteří to neviděli. Je to tak uvedím to, každopádně ještě tak na úvod vám dávám věděť, že na Hero Hero, fotbal netradičně, máte vlastně podcasty Live, ako je tento podcast. Máte tam nějaké bonusové epizódy, vždycky takovou hodinku, hodinku a pol bonusových podcastů, plus streamujeme zápasy, vlastně čaká nás, alebo tento podcast vyjde zřejmě v stredu, takže streamovali jsme Ligu majstrov, aj nestreamujeme Ligu majstrov, streamovali jsme i cez víkend, takže tam vždycky takých šest, nejakých, alebo 5, nejakých, poviem to, streamov, lomka, podcastů, live, které můžete počúvať plus já ja píšem články a na dává na rozhodcov. <laughs> <laughs> je to tak, to je super super dodatek, to se mi je líbilo. To je to super dodatek, pojď na to. No, no, <laughs> no, no, poď, poď. Poď. no Ne, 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 ne. pojď, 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 po. Takže začínáme zápasom zápasem teda Newcastle-Arsenal, který teda skončil výsledkom 1-0 po góle Anthonyho Gordona. Tento gól teda byl předmětem diskusie, velké diskusie, a vlastně to bude témou nášho, nášho podcastu. Gol teda padl v 64. minúte. Uh, trhol teda, ako som už povedal, Anthony Gordon, ten teda začal oslavovať. No ale nakoniec teda sme videli, že to nebude také jednoduché. Videli sme až 3 zábery alebo 3 rôzne posudzovania systémom VAR, za ktorým teda seděl Andy Medley. Môžete si poznačiť to meno a keď sa kráta nějaké chyby. No a začali Je teda, teda rôzne, <laughs> začali teda rôzne diskusie. Prvom když sa teda skúmalo, že či vlastne lopta bola mimo hry. vlastně ešte v tom build-upe, kedy Jacob Murphy teda posúval loptu na Jova Willoka. Tak to bol nejaký prvý sporný moment, který se teda riešil. Následne sa riešilo potom, že či Joelinton fauloval Gabriela, potom centri Willoka. No a aby toho ešte nebolo málo, tak následne sa ešte řešil možný offside, po té hlavičke Joelintona na Gordona. Takže tri sporné situácie a vlastně takéto niečo sme ešte asi nezažili, aby sa riešili až tri veci v rámci jedného gólu, takže opäť si môže Viejar odškrtnúť ďalšiu kurióznu situáciu, ktorá aspoň podľa môjho názoru prišla v dosť nevhodnú dobu, ale však stalo sa. <laughs> uh, takže toto je taký ten zásadný moment, ktorý sa udial v tomto zápase. Uh, ešte by som možno pokračoval tým, čo povedal Mikel Arteta po tlačovej konferencii a tu ja budem veľmi kritický na tohto manažéra a budem veľmi kritický aj na Arsenal. K tomu sa ale dostaneme postupne. Takže čo povedal Arteta? Cítim sa trápne, ale musím to byť ja, kto sem príde, aby som sa pokúsil brániť klub a prosiť o pomoc, pretože, pretože to, že to bol, pretože to, že bol tento gol uznaný, je absolútna hamba, opäť zopakoval, že je to absolútna hamba a nie je to gól z mnohých dôvodov. Opakujem sa, no cítim sa trápne v tejto krajine, som už viac ako 20 rokov a toto nie je ani zďaleka taká úroveň, aby som Premier League nazval najlepšou ligou na svete. Keď sa ho potom novinári vlastne opýtali na to, že prečo to podľa jeho názoru teda nebol gól, tak on odpovedal vlastne, pretože to nebol gól z viacerých dôvodov, nešpecifikoval to, nie je to gól z viacerých dôvodov a nie iba jedného. Že nebol to gól a že potom ďalej rozpráva, to už parafrázujem, že dali do, toho, do tej prípravy, do toho tréningu hrozně veľa, že je veľmi náročne sú, súťažiť na tejto úrovni a že je to prostě absolútna hamba, že tento gól, neuz, ale že tento gól uznali, hej, že dali do toho hrozně veľa a, a, tak ďalej. Opakoval vždy slova ako hamba a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto povedal Mikel Arteta, ktorý vlastne tomuto, tomu, tejto situácii venoval hrozne veľa pozornosti. Asi chápeme asi aj prečo, ale ja by som takhle na záver dodal, že takú tu spršku, urážok, nepoviem nadávok, ale takých tých agresívnejších slov venoval Mikel Arteta na adresu po so potom, čo jeho mužstvo vystrelilo počas 10 minút až raz na bránu, a ešte by sa možno dodal, že to povedal potom, čo ešte pred pár týždňami sa zastával všetkých rozhodcov, pretože povedal, že sú to ľudia a chyby sa stávajú. Vlastne bola nejaká odpoveď Mikel na to, čo sa udialo v zápase Tottenham Liverpool, keď viete, že tam nenarísovali čiary a došlo k tomu fatálnemu zlyhaniu uh, Derrena England asi, hlavne teda za systémom VAR. Takže, Luky, keď se pozděme na ten gól, můžeme si tak i po pokuskoch. Mm -hmm. Prvotně teda Lopta uh, za Čiarou, uh, Joe Willock, následně jo. potom foul na Gabriela a offside. Potom se dostaneme ještě k dalším sporným situáciám, mm -hmm. které se tam v tom zápase udělali, ale pojďme jako postupně. Jo, já asi asi jenom ještě ešte předtím, než se k tomu dostaneme, tak uh, já částečně souhlasím s Artetou. Jakože Souhlasím tím způsobem, že ty rozhodčí jsou prostě hamba. Samozřejmě to, co... Jakoby obecně, protože když dostaneme se třeba k tomu prvnímu bodu, tak my reálně nevíme, jestli to bylo za čáru, nebo, nebo jestli bylo, nebo nebylo za čárou. My to prostě nevíme, ale to je za mě extrémní ostuda. Jak to nemůžeme vědět? Proč tam není víc kamer, když ta liga vydělává miliardy a miliardy každý rok? To za mě je totální jako fail, který se ale musí vyřešit. Jakože není možný, aby jsme věděli nebo nevěděli, jestli je mít začárou. Když to víme u, prostě u brankové technologie, proč to není po celém hřišti? To, že by na to nebyly peníze, je absolutní, absolutní nesmysl. Absolutní nesmysl. Prostě vydává se tam tolik peněz, nakupují se tam bezvýznamní uh, Brazilci z uh, holandské ligy za 100 milionů. Proč se nemůže vyřešit? Aby jsme věděli, jestli mít je nebo není začárou jako v čem je ten problém? Protože já teďka nechci hodnotit, jestli to bylo nebo nebylo, protože reálně to není dokázaný a já nebudu ty rozhodčí hejtit za to, že to měl, měl být gól nebo neměl být gol, když to nemám potvrzený. Ale to, že to nemám potvrzený, mě neuvěřitelně, mě neuvěřitelně vytáčí. Jakože to, to je za mě to a absolutní skandál. Ty týmy, co jdou do druhé ligy, dostávají ty vole bonus 120 milionů euro nebo něco takového, prostě něco okolo 100 milionů za to, že se stoupí do druhé ligy. A, a nejsme schopní v Premier League v vědět, jestli je mít za čárou nebo není. Takže to, tohle je za mě absolutně, ale absolutně mimo. A souhlasím s tím, Arteta jako mele prostě klasicky, že jo, to, to, to nějak jako nehrotím, ale souhlasím s tou částí, že je to ostuda, že, že za, za, mě je tohle prostě ostuda. On hlavně A... teda narážel na to rozhodnutí, že teda... Já vím, go... já vím, on, on narážel na něco narážal... jiného. Hmm, on je na to, že nevíme, alebo víme, či teda to bylo, nebo nebylo Nes... za. já s tímto vím... samozřejmě souhlasím. Jo, okay? ale, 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 chápu, on, on narážel z... na něco jiného, to, to za mě přeháněl, protože prostě brání jakoby svůj tým, uh, nesouhlasím Káno. s tím, co řekl konkrétně Arteta. Jako já nesouhlasím s tím, co řekla Arteta, ale, ale vzal bych si jenom tu jeho část, že je to ostuda a to za mě prostě ostuda je, protože tohle není, není v pohodě, že my jsme to řešili minulý týden, nebo myslím, že to bylo minulý týden, už to splývá a, a těch chyb je neuvěřitelně moc, jakože dostaneme se, tady to neříkám, že byla chyba, jo, neříkám, že to byla chyba, za mě je ostuda, že nevíme, jestli to byla chyba, to je za mě absolutní ostuda, ale i tak v tom zápase byla minimálně naprosto jasná situace, naprosto jasná a máme zase další kolo, další situaci, která je absolutně mimo, ale že, že prostě to, no úplně mimo a mě, m, Jakože už je to několikátá tenhle rok, nebo tuhle sezónu, Vilko si vytahoval v našem společném chatu nějaký, že to 11 chyb za, za dva roky. To je za mě absolutní bullshit, protože spoustu těch věcí tam prostě není. To je to, co vyhodnotilo Premier League jako oficiální chybu, ale reálně těch chyb, Jakože já bych chtěl fakt někoho, kdo by si projel, protože mě se to jako nechce dělat, ale chtěl bych někoho, kdo si projede normálně zápasy od prvního kola, ale ne oficiální reporty, ale re reálně se podívá, kde byly nějaký hrubky, které rozhočí, prostě posoudili po každý jinak. My, oči... my jsme s Johnem to rozoberali, ano. O, je tam nějaký taký systém, že máš tam nějakou komisiu, která teda posudzuje, či to bola, alebo nebola nějaká ale hrubá ka... chyba je tam komisia piatich rozhodcov. Je tam jak to funguje, Já teraz nemám no, nikoho no. zastávat. Je tam komisia vlastně nejakých piatich rozhodcov, musia, se, musia sa piati uh, zhodnúť, že áno, mm -hmm. Toto je hrubá chyba a vtedy vlastně vyjde ta oficiálna správa. Ne, no chápu, ano, ale, ale chybu, to... To, no, ale to je 3, dva a podobně, tak to není oficiálna chyba. No jasne. ale kamo, když se neschodli, pohodné. koukej, když se neschodli na oficiálnej chybě, když vzali kukureu za, za, vlasy, stáhlo ho dolu, a když tohle nebyla oficiální chyba, tak jakou to má hodnotu? To má asi stejnou hodnotu jako zlatý míč. Aha. Že prostě se pár lidí rozhodne, že hm, tak třeba on. Mm -hmm. já, za já, za já, mě to, to nemá to absolutně aj... žádnou hodnotu v momentě, kdy se, kdy se tyhle věci tam nejsou jako zaznamenaný. Mm -hmm. Víš, jako že, a nebo tenhle zápas, prostě kámo, redka pro haverce. Jak to není redka, to není možný přece. Mm -hmm. To musíme se postupně dostaneme to... každopádně. Ale skandál, ešte tak kdo vysvetlím, to že vlastne bylo tam tých 11 11 oficiálnych chyb za posledné teda 2 roky, kde sa komisia teraz hodla, že že áno, je to, áno, je to chyba, nějaká nejaká hrubá chyba, že došlo k nejakému výraznému teda porušeniu. to už aké oni vlastne veci skúmajú, to je vec druhá, lebo oni podľa môjho názoru neskúmali, že Kovačiš mal dostat druhou žltú kartu? Ale tak to nějak no, to funguje, hej. Uh, Každopádně bylo Takže tam úplně nekých... zbytečná věc, je 11 no. hrubých chyb zaznamenaných plus XY sporných situací, ale jako vravím, uh, to, jsou už, to už, je, už je tolko vecí, kde vstupují aj nějaké emócie, alebo kde vstupují aj nějaké, uh, že prostě strašně veľa dát a vyhodnocovať to je nemožné. My si můžeme povedat, hmm. povedať, že, alebo si můžeme na Discorde urobiť spoločné, jako nějaký ten chat, alebo ten channel a můžeme si tam písať, všetky chyby a potom budeme mať v tom preřad. To bychom mohli udělat jinak. Jinak mm -hmm. to mně přijde, že bychom mohli začít prostě od jako prostě od toho minulého kola, kde, kde si pamatujeme ještě toho Kovačiče. Mm -hmm. A můžeme začít od toho kola s tím Kovačičem, protože ty ve mě by zajímalo, jak na tom budeme na konci sezóny. No, klidně můžeme něco takého udělat, že budeme tam házet prostě iba fotky nějakých sporných situací, možno lidé budou moc hlasovat, že či ano, nebo a mm -hmm. uvidíme, k čemu dospějeme, a vlastně zistíme, koľko tých chyb urobených. To je hmm. za mňa celkom fajn nápad. Vravím, už to zpětně je ťažké dohľadať, ale určite nás nejaké nápadnou. Každopádne, aby sme sa vrátili k tomu, k tomu gólu z toho auta alebo auto, Ja tu súhlasím, že je smutné, že my nevieme jasne povedať, či to bolo alebo nebolo za. Každopádne, tie rozhodcovia nemali jakože, inú možnosť. Oni hmm. prostě pracovali s tým, čo mali. A to nie je ich chyba. No, ne, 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 tak tá, v tomto tady v tomhle smere... případě tady v tomhle případě vůbec nekritizují jakože vůbec, to prostě mm -hmm. to, to je špatně je to, že k tomu nemají nemaj ty jako možnosti, tady samozřejmě nemůžou říct, že to bylo, za, bylo v autu, když to neví. Já mm -hmm. jen ja dodám, že ty, kteří sledujete mě na Instagrame, tak já jsem tam dával jakože uh, dvě pozície lopty, prostě lopta je guľa a ono z jedné strany to vyzerá, že je to jasně za čarou, ale když se na to z zvrchu, tak to za čarou nie je to je vid, napríklad prípad Japonsko, s Nemeckom tam myslím hrálo, United taktiež, kedy tam mala nejaká sporná situácia, čo neuznali gól. Čiže ono to niekedy fakt vyzerá, že lopta je za čiarou, ale nemusí byť. Hej, to je fakt veľké skreslenie tam. Tu, ťažko povedať, Bean Sport robilo nejakú analýzu a oni vraj povedali, že to nebolo za. Otázka, ako je to veľmi teda dôveryhodné, ale oni vlastne povedali, že nie, lopta teda nebola mimo hry a bola stále v hre. Hej, lebo stačí, že aby aj milimeter teda bol na čiare a je to OK. Nechám na vaše posúdenie, či to pro vás bolo alebo nebolo za. Každopádně rozhodcovia nevedeli z toho, čo mali, jasně určiť, či to bolo alebo nebolo za. Pokračujeme ďalej. Vylok centruje. Vilok centruje. Máme tam potom súboj Joelintona s Gabrielom. Tam vlastne sme viděli, že Joelinton si dvomi rukami nějakým nejakým spôsobom odstrčil uh, Gabriela a následně tu loptu teda potom posúvala to posúval, alebo jako sa odrazila uh, ku Gordonovi, ktorý teda skoroval. Ostaneme teda pri uh, tom faule. Tam vlastně VR oficiálně teda povedal alebo prehlásilo, že uh, rozhodca, teda hlavný, který to, ten zápas pískal, neurobil zásadnú a hrubú chybu že to vlastně neodpískal jako faul. To znamená, že VR tam nezasiahlo alebo respektive nevyhodnotilo to, že se to neodpískalo jako hrubé a vážné porušení pravidel nebo jako to nazvat. Takže ako vidíš tento sporný moment, lebo tento je pro mě najspornější, mm -hmm. či to bol alebo nebol faul, K tomu jo. poslednému sa ešte dostaneme. Jo, ale asi nejsem v té situaci úplně, že totálně na jedné nebo na druhé straně. Za mě... Ať už by to byl faul nebo nebyl, tak obě dvě verze by byly akceptovatelný. Jo, že to není taková ta úplně že hrubá chyba, o kterou bych třeba počítal a chápeš, dával do toho našeho četu. Mhm. Ale spíš se přikláním k tomu, že to faul byl, ale není to za mě hrubá chyba. A faul, z mého pohledu, jako spíš to faul byl kvůli tomu, že prostě, když máš jakoby obě ruce na zádech, tak by to jako měl být faul. Mhm. Víš, tak... jakože. Co no. Čo sa toho faulu, tak aj tu vládnou dost také různé uh, rôzne diskusie. Mm. Uh, veľa panditov, expertov hovorí, že to faul nebol. Niektorí samozrejme rozprávajú, že to faul bol. Mm. Jedni si urobia screenshot, napríklad pan uh, pán Vrajt urobil screenshot, kde vidíme, ako teda to má dva ruky vpred a strká uh, do Gabriela. Mm -hmm. Tiež je to také, že je to poviem takéto, neviem koľko, že či 50-50, ale najdeme mm -hmm. nájdeme teda ľudí, ktorí hovoria, že to bol faul alebo nebol faul. Mm -hmm. Potom tu najdeme lidi, kteří povedia, že no, možno to byl foul, ale nebyla to vysloveně hruba chyba rozhodcu. Takže ty, keby si mal povedat nějaké taky, že stálo oči Kdy... tomu, že či je to kdybych... OK, nebo není to OK? Jo, kdybych měl hodnotit, tak ten gol neuznám. A označil bych to jako foul. Ale, ale není to za mě jako nějaký, že. Mm... Není to za mě úplně taková, že by ne, tak hrubá a brutální chyba, že bych, e, víš, co, že jako třeba ten Kovačič nebo něco podobného. Nebo tak tím pádem, pádem je to z pohledu VAR bezpredmetné ale. No, ale, jakoby, máš, máš pravdu, ale prostě, když je to za mě faul, tak to prostě jako nemůže být. Víš, že teďka jenom přemýšlím, víš, nad tím. Mm, Ako funguje VAR? Jo, nebo jako jestli vlastně ty pravidla jsou jakoby správně, protože. Za mě by se nemělo hodnotit, jestli to je hrubý porušení pravidel, ale mělo by se hodnotit jen jedna věc, je to faul nebo ne. Že je to porušení pravidel nebo není. Víš, že bez hledu na to, jak ten rozhodčí rozhodl, tak Várko by se na to z mého pohledu mělo podívat, je to faul, je penalta, nebo je uznaný. Uh, ne, ne, že penalta, nebo je to faul, gol není uznaný, není to faul, gol je uznaný. Mm -hmm. Za mě takový to, že musí to být brutálně velká chyba, aby se změnilo rozhodnutí rozhodčího, je za mě úplně špatně nastavený od začátku. Mm -hmm. Že to je, to je jako jenom můj pohled, že za mě to, tohle nebylo jako extrém. Já bych to odpískal kvůli tomu, že podle mě by měly být aspoň nějaký věci, kterých se jako můžeš chytit, aby zvěděl, jako, jako hráč, trenér, fanoušek, aby zvěděl, co můžeš vlastně očekávat. A jsou takové věci, jako že když se ti to třeba odrazí od těla, dejme tomu od nohy, trefí tě to do ruky, neměla by to být penalta podle pravidel, neměla by být, jo? protože jsi to první dotko jiný části těla a potom až tvojí ruky. Jo? Takže by to neměla být v tomhle případě penalta a podobně by to mělo být i u soubojů v momentě, kdy máš dvě ruce na soupeřovi, měl by to být za mě faul. A to je jako můj nějaký jako výklad pravidel, nevím jestli je úplně správnej, ale snažím se v tom hledat aspoň, uh, aspoň nějaký systém, aspoň něco, co když se stane, tak automaticky víš, že to není faul nebo že to není penalta. A právě vzhledem k tomu, že tam měl prostě obě ruce v tom souboji, tak, a měl je fakt vysloveně jako před ním, že je měl, měl je fakt jako na zádech. A sice se o ně neopíral nějak jako, že extrémně, že by, že by ho prostě stáhl dolů, ale ale jsem jako přesvědčený o tom, že kdyby tam ty ruce neměl, tak pravděpodobně jako ten souboj dopadne jinak, no. Takže, mm -hmm. takže jako za mě to faul byl a gol bych ne, jako neuznal, no. Mm -hmm. A když se budeme teda bavit o těch hranicích alebo v rámci pravidla, v ktorých funguje VAR. Tak mm -hmm. prišlo keď prišlo to ako hrubá chyba, že to rozhodca neodpískal. No, ja viem, že čo, ja viem čo chceš mm -hmm. povedať. Mm -hmm. Ale my sa bavíme, že máme tu nejaké nastavené pravidla, nejaké limity, s ktorými pracuje VAR. Mm -hmm. A oni vlastne môžu zmeniť rozhodnutie, keď teda dôjde k hrubému porušeniu zo strany rozhodců. Pričítite to to mm -hmm. ako hrubé porušenie. A nepřijde mi to asi jako hrubý porušení. Mhm, mm mhm, ok. Jo, já jako ty já pravidla, to... no, no, jako jenom dodávám, ty pravidla jsou za mě prostě nastaveny špatně, ale, ale nepřijde mi to jako, že je to takový, že prostě jasná penalta za každých okolností. protože když jsem se na to díval, tak jsem si říkal, že 70%, jo, 30% ne, víš, že u situace Kovačič nebo situace Haverce je prostě jasné, 100%, tam není absolutně žádná diskuze pro mě aspoň teda. Já to tam, že není prostě penalta, ale faul. No, sorry, faul. no, sorry, sorry, mm -hmm. jo. Uh, já ještě taký dodám taký názor fanoušiků, já ja se teda těž, jako se to říjeme, skoro s názorom, že za mě to nebylo hrubé porušení, teda, alebo, že hrubá chyba rozhodcu, uh, a veľa fanoušiků se vlastně hovorí o tom, že ako ten Gabriel padal, že vlastně, že už padal ještě skôr jako vlastně byl v súboji, že im to tiež píše také, jako, že trošku uh, nahráně, čo se týká toho, nevím, určitě fanoušky Arsenaultu teda nebudou souhlasit, a my sme ešte urobili, ešte behom podcastu vlastně anketu, kde jsme teda povedali, že či by teda gól uznali alebo neuznali. Na základe teda pravidel VAR a ak sa nemýlim, tak vyhralo, že by teda to podle našej komunity teda gól mal byť a že by mal platiť. Nechám teda na vás rozhodnúť. Ja by som pustila si aj ten faul, ale nechám na vás. No a potom... A, a, spúčil... počkej, a teď, teďka jenom, jakože bez toho to var, nevar, jakoby, mm, kdybyste měl hodnit, jestli to byl faul nebo nebyl, tak byl za tebe nebo nebyl? Velmi sporné. No a kdyby se směl rozhodnout? V rámci toho, že či prostě pískám faul nebo nepískám? Mm -hmm. Asi ano. Mm -hmm. Ale možno by to bylo také rozhodnutí, že uh, když to odpískáš, tak to způsobí velkou vlnu kritiky a keď to neodpískáš, tak to asi by to, asi to ľudia akože, skôr vezmu, že asi by skôr vzali, že je to faul. Protože to, to faul nie je. Ale jak se budeme bavit v rámci medze, v ktorej pracuje VR, tak mi to nepríde jako hrubé porušení. Nechápu, s, s tím, jako tady taky souhlasím, no, jakože to, to vidím, to vidím taky podobně, no. A ty pravidla hmm. prostě jsou za mě nastavený špatně. Inak... Nebo co si myslíš ty o těch pravidlech, že mělo by se měnit jenom to hrubý jako porušení a, a neřešit, jestli to teda byl faul nebo nebyl faul? Tak tam už trvalo by se na to možná potom rozobrat, že všechno by se potom riešilo. Hmm. Že kolik těch situací by se riešilo v zápase. A hmm. Kolik by se mohlo řešit? Víme, že se ani ty druhé hmm. karty a Nebo a ještě, ještě víš, jak bych to možná upravil? Já bych to upravil minimálně jako tak, že v momentě, kdy si rozočí úvaru, myslí, že podle něj to byl faul, tak aspoň zavolat rozočího na hřišti, aby si ho podělal k té obrazovce. A, hmm. a klidně nechat to finální rozhodnutí na něm, ale aby měl možnost to vidět i, i, z, těch, i z, těch, záběrů. V momentě, kdy si člověk zavarem, myslí, že podle něj to byl faul, ale nebylo to nějaký, že hrubý, brutální. Mhm. Ale ale mě by to dávalo smysl, že vlastně ten rozočí na hřišti se rozhodl podle neúplných informací, protože viděl to v rychlosti, nemohl si to zpomalit, ne, nemohl to vidět z různých úhlů a minimálně by si rozočí na hřišti zasloužil mít možnost to vidět, pokud rozočí za varem vyhodnotí, že to podle něj foul byl. Mm -hmm. Já jen dodám, že aktuálně se na zbírají vybírají názory fanoušiků o tom, že jako vylepšit var mm -hmm. uh, a možná i tieto práve mantinely, v ktorých pracuje Varby, tomu mohli nejako prispieť. Takže ja som zvedavý na nejaké výsledky tej ankety, že s čím prídu fanoušikovia. Uh -huh. Takže ak máte vy nejaké nápady, že ako vylepšiť VR, tak smelo s nimi do komentáru. No a aby sme teda prešli k tomu tretiemu pozorovaniu VAR, tak tam sa teda riešilo, či to teda offside bol alebo nebol. Opět sme ale získali takú neúplnú odpoveď, Uh, protože ako to nazvať Jednoducho, VR nedokázalo alebo nemohlo preukázať, kedy sa lopta vlastne odbila od toho Jollingtona. Plus nedali se ani narysovať čiary. Pretože tam bol vlastne Jollington, bol tam Gabriel zadu bol Gordon, brankár bol posunutý vpředu, bol vlastne predbraňiacim hráčom a Situace dopadla tak, že VAR nevedel vlastne určite ten začiatočný moment, kedy se lopta odbila, plus ani sme neviděli vlastne tie končatiny tých hráčov, dá sa povedať, uh, protože to bylo, dá sa povedať, na brankovej čiare. Tak ako vidímaš túto situáciu? Lebo to je opäť jako absolutní... pracovali, pracovali jsme s neúplnými dátami prostě. Hmm. Hele, tady samozřejmě rozhodčí nemůžeme vinit V momentě, kdy ty data prostě nejsou, tak to, to prostě není, není prostor a ani možnost ty rozhodčí vinit. To, že to zase uh, není možný, nebo že nemají ty podmínky, je za mě absolutní ostuda. Absolutní ostuda. To je neuvěřitelné. Mm -hmm. Jak můžeš nevědět, jestli to je nebo není offside? Jak to je možné? Jak jakože... To, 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 je za mě neuvěřitelný, jakože, ale v žádném případě tohle nejde za rozhodčíma, oni prostě si nevybírají techniku, s jakou budou pracovat, ale, ale to, že tohle neví, je za mě neuvěřitelná tragédie a doufám, že už to nebude nikdy opakovat a že, že po se to prostě vyřeší, jako prostě když není dost úhlu, tak by tam prostě mělo být víc kamer, Uh, měla by být prostě ze zhora nějaká, prostě na offside nějaká technologie, uh, která ti prostě v fózovkách ty vole, jak když jdeš... Uh... Poloautomatický offside, jako vidíme v Ligě mistrů, kde se urobí ta zeď. No. Víš, jako bylo na MSK? Jo. No? ta zeď no? a vlastně se prostě... vidí, že jaká část těla byla za tou, za, za tou, za tou stěnou a mm -hmm. se to vyhodnotí. Jo, s tím ale, to... že Premier League si to už vlastně mohlo si to dovolit, v této sezóně, ale rozhodli se, že teda ještě ne. A ještě Ej, ne, jako na co čekají. Jako, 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 že technologii, jako, že uplatnili. Ne, já to chápu, chápu. A tak jako na co čekají, jako ještě ne, jako, že, to jako ne, ještě letos nebude mít perfektní osady, až, až příští rok. Mm, Teďka asi. ještě, ještě je čas, ještě je čas. Budeme tam lístovat čáry, který stejně zapomenem. Mm. Takže, ale to, tohle je za mě absolutně mimo a, a, celý FA je absolutně to, to je prostě fakt banda skurvených politiků. Sorry, jsem zprostě, ale jsou to mrtky. Kámo, prostě... Jakože, jak je možný tohle nemít? Potom, a to, kámo, já fakt nenávidím. To ani FA. ligy. Já, jestli nenávidím něco, tak je FA, kámo. To jsou fakt, kde tam se neřeší klíčové věci, a pak se řeší ty vole, jestli uh, Garnáčuje rasista, protože uh, tam něco dával s Onanou, ty vole, protože chytil penaltu. nebo. Mm -hmm, to můžeme že... jako můžem dovysvětlit. To je uh, prostě potom, co jako... Onana ona chytil penaltu proti Kodani. Tak vlastně v tom zápase Maguire dával gól a podal, taktiež teda uh, velmi dobrý výkon dá sa povedať. No a Garnacho vlastně zavesil na Twitter ako fotku ich dvoch a dal tam akože emotikony dvoch goril. Jedna teda gorila bola na Onanu, jedna gorila bola na Meguaira. V kontexte samozrejme, že nerobím si z nich srandu, ale skôr vyjadrujem nejakú, ja neviem, akože ta gorila mala znamenať nejaký, ja neviem, jako beast povedať. mode ako beast mode presne, prostě nějaká sila, odhodlanie, mentálne nastavení, prostě čo len chcete, hej, však prostě písal to ich, ich spoluhráč, tak asi ich spoluhráč si z nich nebude robiť srandu, hej, že chytili penaltu a odhrali dobrý zápas a efekt to začala prešetrovať, že či ich rasisticky neurážal, na čo sa potom vlastne aj opäť ona Onana, že povedal, že nechce, uh, aby mu někdo diktoval, že čoho má urazit a čeho nemá urazit, nebo nějaký, nějakým takýmto štýlom. Jo, kam, a to je přesně to, tam se řeší takhle nepodstatné věci, takovýhle nesmysly, kde zase máš vole, že rasismus, ve LGBT a všechny tyhle píčoviny, který prostě ty lidi to neuráží. A já chápu, já souhlasím s tím, když někdo rasista, tak tam nemá co dělat. Ale kámo, řešit to, řešit to v takovýhle momenty, to je, to je, za mě absolutně mimo. A místo toho, aby, aby řešili tyhle, že. Prostě tak Víme, kdy je offside a kdy ne, víme, kdy je mít za čárou, a kdy ne, tak se řeší tohle. To je, to, to je za mě absolutně neuvěřitelný a, a, ale je to jasně, chápu, je to prostě politická organizace FA a je to absolutní tragédie, jak lidi tam fungují. Nenávidím je, je fakt nenávidím totálně. Mm -hmm. Tak to, co to jako, jakože je trošku překvapený, že jsme nezaujali až také rozdělné stanovisko na mm -hmm. to uznání nebo neuznání gólu. Každopádně v zápase se teda udělalo ještě viacero. Poviem to minimálně teda sporných okamihov, to je už, ale Mikel Arteta nespomenul, můžem teda, tak s fleku mi napadne teda zákrok Haverca na Šona Longstaffa a potom mi napadne vlastně zákrok Bruna Gimareša, myslím, že to bylo na Žoržíňa, ten lakeť, asi na Žoržíňa, nevím, možno mi Discord pomůže, každopádně viete asi o které situaci rozprávám, tak ako sa pozeráš na tieto situácie, protože vo mňa osobně toto možno urobilo ešte väčšie emoci ako neuznanie toho gólu. Uh, co bylo s tím loktem? Protože s tím loktem som to nezachytil vůbec. Uh, Bruno Gimareš behal, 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 vracel sa, Žoržiňo vlastne robili ako by návrat, návrat a vlastně Bruno Gimareš mu tam tak hodil tak lakeť povím to, do krku možno, okay. nějak tak jako do tváre, dá sa podle mu to hodil a vlastně VR se k tomu uh, nevratilo a opět sa to potom riešilo, že či teda okay. nemal byť vylúčený a tak ďalej. Plus že ten zápas byl celkovo ostrý a niektorí fanúčky už rozprávajú o tom, že Bruno Gimareš mal mať žltú kartu v úvode zápasu po nejakom zákroku. Takže toto bylo tiež predmetom diskusie. Mm -hmm. uh, čiže můžeme, takže na jednej strane tu Arteta hovorí o, o tom góle, potom tu hovorí o Gimareš si nespomenul, na druhé straně ten Havertz, nevím, jako vy, ale ako, my jsme to pozrali s chlapcami na Discorde, nebyl tam fanouši Garzenalu a my když jsme ten zákrok viděli plus tu razanciu a všechno, jsme povedali, že jasná redka. Mm -hmm. Ale tohle jsem neviděl, takže to jako nechci to nechci hodnotit. Myslím, že zákrok, fakt... zákrok si neviděl? Ne, Haverce jo, jako Haverci hm, já ja se bavím my, o Gimarešovi. My o... Jo, Gimareše okay. nemusíme, keď si to nepostřihl, ale čo ty a ten Havec a ten základ... Tam to Mustafa. není absolutně o čem, tam to, že není redka, je zase absolutní fail, jako to je... Já jsem, já jsem teďka jsem se na to koukal, ještě před podcastem v sestřihu a absolutně neuvěřitelný, že tohle není červená karta. Absolutně neuvěřitelný, že na to nereaguje VAR, to je absolutní zase výsměch a to je, to je prostě to stejný, co Kovačič. Úplně. To, jako, jako k čemu je to VAR, když tohle není červená karta? Absolutně zbytečný. Uhum. Jako to je. To je. Já, já jsem Takže prostě si... z toho zklamaný, já jsem extrémně zklamaný. Řešili jsme to podcast minulý týden, prostě já jsem zklamaný z těch rozočí. Já chápu, že uh, lidi můžou dělat chyby, neměli by dělat chyby s technologiemi. Já chtěl jsem poslat toho Gimareša. Gimareš ve Zůřřs, Jo. No. Už ho poslal tady Henry to do chatu, já mm -hmm. si to dopustit. pustit to můžeš teda pustit. Já se teda prikláňám k tomu, že já bych som Havercovi dal redku, určitě tam ale vytěhnu fanuškovi a nějaký rozhodcovský analytici nevím, nějakou výšku okay, nohy. tak, to je, tak to je jasná redka, kámo. Gimareš. Jo? Kámo, tak on, on mušel, když se podíváš, tak on šel Počkej, si to pouštím ještě jednou. No, on šel vysloveně po něm, no. Absolutně, to je totální úmysl a hlavně mu dal ten loket ze zadu do hlavy. Mm -hmm. na to to musí být redka a hlavně on na mm -hmm. něj koukal ještě u toho. Toto, no, určitě je redka, jako jasná. Mm -hmm. Každopádně, toto je nějaký další sporný moment. Já v tomto směru souhlasím, že tyto situace podle mě byly vyhodnotené zle. Aspoň to je můj neodborný názor, teda, teda fanoušika, že či už teda Lakeť, Gimareša, alebo zákrok Haverca za mňa nie je o čom. Ale aj ten zápas celkovo bol tak s takým metrom nastavený, alebo ako povedal Smolda na Discorde, že vlastne ani nebal meter, že to bylo iba otázkou času podľa mňa, že kedy sa niečo stane sporné, pretože to fakt bol tvrdý zápas. Kámo, ale to je absolutně zápas. směšný. Já tady koukám na celý sestry Gimareše z toho zápasu, ne? Mm. A on mu potom dal žlutou kartu za zákrok na, uh, kurva, na, no teďka, teďka, ne, teďka uh, nevím přímo na ko, ale kámo, to byl, to, to třeba za mě ani nebyl faul, mm. nebo jakoby byl to asi faul, ale bylo to takový, že prostě odstrčíš soupeře, jakože ho strčíš, ok, strčilo ho do krku, ale strčíš ho Versus, a dostal se do žlutou, versus to, že naběhl uh, Žoržinovi ze zádu loktem do hlavy, a to bylo bez karty. Kámo, tohle je prostě neuvěřitelný. No? Mm -hmm. uh, ako, ještě napsal je Johnny, napsal nám tu pěkný komentář. Uh, Zabudl jsem ještě na Dena Barna, který taktěž ještě teda fauloval Haverca a taktěž ještě teda se nežltilo, a to je velmi dobrý poznatok, Plus Gimáraž mal dostat žlutou kartu v úvodě, uh, potom nedostal kartu za toto následne dostal žlutou kartu až v 8. 88. minúte. Uh, Neviem, ja, ja nesúhlasím s tým Havercom, že teda nemal kartu, že to, to bol extrémne tvrdý zákrok, ktorý teda vôbec nemá čo pre mňa vo futbale robiť, ale v tomto smere som tak, že za mňa redka pre Gimareša, karty pre Bárna, možno aj tá žlutá v úvode pre Gimareša, ktorý tam ten zápas nezvládal a pre mňa kopec veľa zbytočných vecí, ktoré mi zadol rozhodca. No, kopec. Jako, kopec. Vlastně celý ten zápas jako, jako za mě má nastavený nějak... zlý meter. No. Od začátku. Jako absolutně to nezvládl, ale kamo a mě ani nejde o to, roz... nebo jasně, dobrý, o, u o ty žlutý karty třeba dobrý, jo. tam nemůže to, to řešit, uh... nemůže to řešit dva, várko, ale kamo, jak ten zákrok Haverce a Agimareše nejsou dvě červené karty, to přece není možný. Mm -hmm to za mě přece není možný prostě tohle. Já souhlasím, co napísal Smolda, že chýbalo pár centimetrů od konce sezóny pro Longstaffa hmm. a za mě v tomto smere tu nie je o čem, jakože na jedné straně se tu jdeme hrát, že jdeme chránit kariéry hráčů a potom dovolíme takéto zákroky a trestáme jich žlutou kartou, jako já nevím, ale, nevím, to je ale, ještě, ale káro, já, jak jsem, říkal minule, mega tvrdý. No kamo, jak jsem říkal minule, prostě to je každý, to je v průměru Jestli ne každý kolo, tak úplně minimálně každý druhý kolo hruba extrémní chyba. Mm -hmm. o, to jsem ještě hodně milej, že je to každý druhý kolo. Hodně milej. To máš tohle kolo zase dvě naprosto v jednom zápase. Dvě hrubé jako neospravedlitelné chyby. Neomluvitelné mm -hmm. chyby prostě. Jakože dvě jenom v jednom zápase. Já jsem A ně, a, některý, a to ani nekoukám víc, co ne všechny zápasy. Hápeš, takže dost možná se něco stalo jakoby jinde, ale jakože to máš dvě v tomhle P minulé to byl, to byl zase Kova to máš fakt skoro každý kolo máš hrubou extrémní chybu to je za mě jako ta úroveň rozočích, to, to je něco neuvěřitelného to, to mm -hmm. jako podle mě absolutně není v pohodě jako tohle no mm -hmm. já vám dodám teda, že jsme urobili takovou rychlou anketu pomocou Smileyko na našem Discordě a všetci hlasujíci se teda vyjadrili že jasná redka pro nikto vlastne ani s fanúšikov Arzanu zatiaľ teda nehlasoval pre neredku pre Haverca, takže som rád, že aj v tomto smere panuje nejaká zhoda a tu sa aj ja prikladnem, ja sa snažím tých rozhodnutých trošku menej kritizovať a si za týmto postojom aj dostojím, že a k tomu sa ešte dostaneme v ďalšej časti podcastu, ale uh, toto prostě za mě bola chyba. já by som Redku dával. Už len, no, len možno tomu, že aký následok to mohlo mať pre Longstaffa, to prostě musí být retka. To, že ale to fakt chcel, to jako intenzita, že... no intenzita jedna noha iba na zemi, on ho tam prostě trafil, a mě jedno, či prednou, zadnou nohou, prostě tak ho tam trafil, že nech si ty pravidla vykladají, chcú, chcou, ale nemůžeš takto prebrusit hráča. Proste. To je úplně out of context Havertz, hmm. doslova ještě, ale on z toho vyšel dobré, protože on dostal vlastně iba žlutou kartu a následně traja hráči Newcastle dostali tři žluté karty za protesty, hej? No. <laughs> <Ako>? no, tak, <laughs> no, jasně, ale to je přesně to, že oni zase, no, já se ne, už nebudu rozčívat. Mm -hmm. Takže, tolko k zápasu, každopádně já bych se ještě možno vrátil teda k tomu Artetovi a k tomu vlastně, čo on povedal a já jsem si tak ještě nějak čítal ty názory všetkých uh, komentátorů, komentátorov, novinárov a podobně A mi sa strašně páčil komentár jedného teda, autora, který píše na The Athletic, volá sa Nick Miller. A s týmito názormi sa z veľkej časti teda aj ja akože brutálne stotožňujem, že trošku jsem ich prevzal od tohto pána, ale ja som, si, ja som vlastně od začiatku bol taký, že preboha, čo to ten Arteta je, Ale keď jsem mm -hmm. som si vlastne prečítal názor tohto, tohto týpka, som si povedal, že presne toto, takto nejako jsem to chcel vystihnúť. Takže trošku si aj ním pomôžem. No a toto, čo vlastne povedal Arteta, že ako sa začal tam uh, akože hej, nadával hamba, všetko, toto, ale on nerozprával o Havercovi, a on nerozprával o Gimarešovi, on vždycky ne. rozprával iba o tom gole, hej. Mi Aha. príde jako absolutně ako absolútne trápne z jeho strany. Absolútne trápne. Sú to také vyplakávanie, nebudem prirovnávať Artetu k nejakému jinému manažerovi, asi viete, ku ktorému by som chcel, ale mi to príde ako absolútne trápne a doslova až pre mňa ako pre nefanúčka Arsenalu mi to príde až vtipné, že ja, sa, ja som sa až z neho smial, že čo on tam, čo on tam rozprával a sorry fanúčka Arsenalu, viem, že to teraz asi nepobriete, alebo väčšina, ale prišlo mi to ako doslova plačkanie Mikela Artetu a čo mi ešte prišlo teda vtipnější je to, že Arsenal ako klub vydá vyhlásenie, že podporuje pozá, pozápasové komentáre Mikela Artetu, po chybá nechýbá rozhodcou, toto mi přijde jako, jako, já nevím, že, Vím, A to situace... já třeba absolutně chápu, teda. Sám jako mě teda vůbec. Ať, ať už prostě manažer řekne cokoliv, i když s tím nemusí souhlasit, tak za mě tohle není věc, co budeš řešit přece na veřejnosti, za mě musíš manažera jako klub podpořit a jako to já jako s tím naprosto souhlasím a být ve vedení Arzenál, toto mě mě, to je to stejný. Toto podle mě není o podpore jakože uh, tvojho manažera, ale vydať oficiálne stanovisko, oficiálne stanovisko, uh -huh. vydať ako klub a vlastně podporovat vyplakávání manažera, mne príde ako neuveriteľne také, by som povedal, až prízemné zo strany Arsenalu. Neviem, ako... Prízemné. Ako proste mi to přijde ako... Já ja nevím, nepovím, ak by to vyhlásenie sa týkalo, ja nevím, napadne mi opäť kontext United, že Anthony, nevím, nejaké znásilnenia, že fakt vydať stanovisko. Ale vydať stanovisko, mm. že podporuješ manažera, že vyplákává na tlačovej konferencii po tom, čo nebol uznaný gol, neviem, ako... Neviem, každý má nejaký svoj štandard nastavený, mm -hmm na klub a vím, že tu asi zohrávají úlohu emocie, ale že by klub toto podporil, je to príde také, jako kdyby Jose Mourinho vyplakával na rozhodcov mm -hmm. a přišla by Chelsea a povedala by áno, stojíme plně za naším manažérom. Neviem, mi to přijde akože jakože strašně také lacné. Mm, nevím, jakože takhle, není to asi věc, která kdyby se nestala, tak bych řekl že se klub ho nezastal, ale zároveň v momentě, kdy se o klub zastane... Tak podle mě to jenom potvrzuje jako to, že to v arzenálu jako klape, víš, jako, že prostě stojíme na za manažerem, ať už udělá cokoliv. I když víš, že prostě stojíme za ním v každé jako situaci. A mně tohle třeba vůbec nevadí. jakože Takhle mm -hmm. na druhou stranu, kdyby se to nestalo, tak asi mě ani nenapadne, že by to mělo stát. Ale v momentě, když už jakoby, vy vydali to vyjádření, tak s tím, no, jako vůbec žádný problém. Prostě. Mně se to vlastně i docela jako líbí, že, že ho podpořili a ale tebe, tebe to přijde jako jako že vhodné, že mm, nemyslím si, že to že je klub ne... jako velká instituce mm -hmm. podporuje toto, protože to nie je prostě, že podporování, že nenarysovali čiary v zápase Liverpool a dožadují se nějakého nevím mm -hmm. vyjednávania alebo něco. Že... A vím to, co vravím, je teraz kontroverze. a vím, že fanoušci Arsenalu má zjedia, a já jsem si toho vědomý ale mne hmm. to príde ako ako nie je správne zo strany Arsenalu. Ako nie správne a nech si čo chce. A oni se nezastávajú, tu vôbec nie reč o tom, že Haver nebo alebo niečo, oni sa vyslovene sústradili na ten bol. No jasne, jasne, jasne. A, a chýba ja, k tomu ja, ja, objektivita, prostě chýba k tomu nějaký nadhľad a stále, aj keď tam Artelovi zohľadoval, a tam Artelovi mal nejaké emócie a podobně, tak podle mňa klub ako nějaká organizácia, by se mali k tomu postaviť úplne inak, ako sa k tomu postavili. Okay. A mali by, Ale... Jako, s tím golom nesúhlasili, mali by prostě povedať, mm -hmm. že teda nie. Jo, ale já jako chápu, co chceš říct, nebo jakože jak, jak nad tím přemýšlíš, ale já když se vžiju do toho, že bych byl teďka ve vedení Arzenálu, tak se zachovám stejně jako vedení Arzenálu. Protože ono mm -hmm. minimálně ti a oni s tím nemusí třeba ve finále ani souhlasit, ale je to taková jako ukázka stability, podpory, navenek, že prostě co řekne manažer, s tím souhlasí i vedení klubu. A, a ve finále je vlastně jedno, co to bude nebo co se stane, ale prostě souhlasí s ním a je to, nevím jak, na mě to působí jak takový další potvrzení toho, že to v Arsenalu teďka prostě funguje. Takže takže asi spíš jako tak, jako vůbec žádný problém s tím neměl. Na druhou stranu, jak říkám, kdyby se to nestalo, tak určitě neříkám, ty vole, klub měl vydat prohlášení, měli beknout Artetu, to určitě ne, ale, ale jako naprosto, v momentě, když to udělali, tak s tím no, jako vůbec žádný problém mm. a, a zároveň, uh, já prostě si myslím, že manažer by měl stát za hráčema a klub by měl stát za manažerem. Jako já, já Minimálně na veřejnost. Já ale v jakýkoliv situaci, víš, v jakýkoliv, a, ale ještě, ještě vydrž, že prostě oni, klub možná předcházel tomu, že, by, že na Artetu mohla přijít velká kritika z médií a tak dále, tak rovnou, aby předešli nějakým otázkám, tak to beknuli oficiálním prohlášením a aby, aby se nevyvolali výže, jako jestli, nevím, nějaká nejistota nebo něco podobného. A teď, když už, tak už to není útočení na Artetu, pokud někdo bude útočit, ale je to útočení jako na celý klub. Chápe, když někdo, bude, víš, když někdo bude útočit teďka na to, co říkal Arteta, tak útečí útočí na, na, celý klub, protože klub se s tím stotožnil. A už to není jenom jako Arteta, ale je to celý Arsenal. A, a mě, mě, tohle fakt jako nevadí. No. Já jako vravím, mně to přijde maximálně jakože nevhodné, aby se vydávali stanoviska, oficiální stanoviska klubu po tom, co manažer nezvládne emočně zápas. Mm -hmm. Začítám prostě prostě chrlit slova, já ja vím, futbal sú, sú emócie a ja, ja kvůli tomu futbal milujeme, ale aby klub vydával oficiálne stanovisko voči tomu, neviem, ne to príde strašne, strašne slabé a nezvládnuté. Pokúsim sa vám nejako parafrázovať to, čo vlastne napísal ten Nick Miller čo sa vám tu snažím povedať a čím se já ja osobně stotožňuji. Uh, futbalový klub Arsenal plně podporuje pozápasové komentáre Mikela Artetu po nepriateľných chybách rozhodcov a VR v sobotu večer, tak znelo vlastne to stanovisko. Uh, teraz ide ten komentár. Uh, Pravděpodobně ich nebude zaujímať, čo si ktokoľvek myslí na tie jednotlivé situácie, či teda boli správne posúdené alebo neboli, pretože podporili svojho manažera a vlastne odzrkadlovali pocity mnohých fanúšikov. Inými slovami, dávali vlastne na tu emočnú stránku a nezachovali si nejaký odstup jako ako klub. Uh, ale to, že Arsenal vydá oficiálne stanovisko alebo oficiálne vyhlásenie, ktoré bolo kedysi vyhradené výsostne pre prepúšťanie manažérov a tak ďalej, ďalej o nejakom veľkom rozhodcovskom rozhodnutí, s ktorým nesúhlasia oni ako klub, je z pohledu toho komentátora Nika Millera akože výnimočné, že tu teraz ideme vydávať stanoviska po takýchto veciach. Uh, dúfali by si, že futbalový klub bude rozumnější a konštruktívnejší. A ako sa uvádza ďalej v tom ich vyhlásení, cieľom toho vyhlásenia je zlepšiť rozhodcovské štandardy v lige. No dúfali by ste, že aj keď teda pripustíme, že teda Gordonov gól mal byť takúže neuznaný, niektoré rozhodnutia išli aj proti ním, alebo vlastne hráli s nimi, tak by ako klub mali akceptovať to, že uh, sa udiali, nejako sa na tým povzniesť a nemali by teda ešte oficiálně podporovat frustrovaný výbuch svého manažera. Doufám, že to... tak jsem to prekladal z angličtiny v rychlosti, vykašl jsem aby co mm -hmm. nejrychlejší, ale princip je ten, že vlastně podle... Aj môjho názoru by klub nemal podporovat frustrovaný výbuch svého manažera a já ja se s tím 100% stotožňuji, nech sa na fakt nikdo nehnevá, protože to potom podporujeme Joseho Muríňa, který tu vyplakával. Uh, I prefer not to speak uh, a podobné věci a tak dále. A jenom, jenom ještě víš, co je trošku rozdíl, že podle mě teďka, a on to tady píše dobře i Michal, že teďka je čas, kdy se ty rozhodčí fakt řeší a možná se konečně jednou něco i stane a nevím, to co tady píše jako Michal úplně celý, jo, abych to nevytrhával, že prostě veřejně podpořit manažera a interně mu říct, že se jim to třeba nelíbí. Za mě ty kluby ale musí tlačit na komisi rozhodčích, takhle to přece dál nejde. A já s tím souhlasím, že je to zase jako další tlak, víš, že normálně se nevydává prohlášení klubu nebo oficiální vyjádření klubu. A za mě je potřeba prostě zatlačit na nejenom rozhodčí, ale obecně komisi a celou FA, aby se ty standardy nějak posunuly. Protože víš co, kritizuje se tady, že United nemají výřivky nový, ale to, že nejsme schopní zjistit, jestli míče je za čárou nebo není, nebo jestli hráči je v offsideu nebo není, je, je jako neuvěřitelný skandál mm. a podle mě cokoliv, co podpoří to, aby se to zlepšilo, tak já jsem jednoznačně za. Mm, nevím, Koukážem na to nějaký vlastní názor, já vím, že můj názor se nestratně s velkým pochopením, ale ještě dále si dovolím jako prečítat, že fakt už jsme, alebo nějakou svůj názor, že fakt mm. už jsme v takom bodě, kdy se celá fotbalová společnost, jako i my teraz to rozoberáme, s tím samozřejmě souhlasím, uh, že neustále zameriavame iba na tie rozhodovské rozhodnutia, ktoré sa teraz stali a celkovo si asi aj tí ľudia mysleli, že prostě príde vár všetko bude dokonalé. Malo by to tam být a stále si spomeňme na to, že vár koľko veci vlastne akože zachránil. O tom sa vôbec nikde nepíše. A kápem, že urobil aj veľa chýb, po, alebo aspoň pomerne veľa chýb, ktoré by teda sa je malý stávek, hmm, máme pojď, tu kameru. Pojď, můžu, můžu jenom do toho, hele, já bych prostě VAR přirovnal k doktorům. Prostě doktori se nehodnotí podle toho, kolik lidí zachránili, ale víš, že můžeš zachránit 50 lidí a jeden ti umře, tvojí chybou. No jasné. A odeberou ti licenci. Chápeš? Mm -hmm. Pokud umře jakoby tvojí chybou. Vím, že je velký rozdíl prostě život někoho versus obdržený gol, je to velký rozdíl, ale ve finále v té práci je stejný, stejný jakoby princip. No můžeme to jenom na brankáře, tak když s 100 gólů, urobíš jednu chybu, tak se všichni řeší tu chybu. Jo, jo, mm. jo. A, a s těma rozličíma to je stejný a vždycky to bude stejný. No, samozřejmě, že to pomáhá, stejně tak jako pomáhá doktor, který jakoby určitě zachrání víc lidí, než, než, než který třeba díky jeho chybě prostě umřou. Ale, ale ono prostě. Nejde jenom o to, že to mělo být lepší, ale přece tyhle nechceš, nechceš, aby se tyhle věci děly, když se tam dějou jako fakt každý kolo nebo každý druhý kolo obrovský enormní chyby, tak podle mě to, že je na to teďka ten tlak, je naprosto přirozený a správný, protože není možný, aby se, aby se s tím něco nedělalo. Stejně tak jako hráči jsou kritizovaní. pokud, Mag, když Maguire, každý kolo byl tragický, tak byl brutálně kritizovaný, extrémně, jo a zaslouženě. Stejně tak, že zaslouženě by měly být kritizovaný i ty rozočí v momentě, kdy, nebo obecně celá ta asociace, kdy evidentně nefunguje. Stejně tak, jako je kritizovaný United, protože deset let to nefunguje, tak by měl být kritizovaný i ten, teď nevím, jak čte, ta asociace, ale... P -G -M -O -L. By měla být, no, tak by měla být kritizována i ta asociace, která evidentně dlouhodobě nefunguje. Oni mm. jsou schopní doručit správný rozhodnutí. Ale já ja tomu Takže... rozumím, já, ja to dostávám vždycky v tom kontextu, že Arteta prostě emočně vybuchol po rozhodnutí, po kterém jsme se aj my, vlastně, na kterém se aj my zhodli komunita, že bylo teda sporné, a on no, len opět přilil do ohně. Tu on vůbec nešel Haverce nebo Gimareš, když jsme uznali, že to, že to boli chyby. Ale on len do ohňa vlastně to, že po každém zápase se tu někdo cítí ukryvdený, Aj v situácii, nehovorím, že vždycky, ale aj v situáciách, kedy proste máme situáciu, ktorá je sporná. Čiže mm -hmm. tu, tu, tu vôbec nejde o to, že teraz viem, že teraz sa bude vnímať ako, ako poloboh alebo niečo, ale on sa vůbec nezameral na Havésa alebo Gimareša. On sa vyslovene zameral na ten neuznaný gol a prilieva vlastne do ohňa a doslova ešte sa cíti, akože ublížený a neviem. Vravím, ne to príde ako extrémně slabo zvládnuté aj zo strany Artetu, aj zo mm -hmm. strany Arsenálu. Arsenalu. Ja uznávam, že možno to nakoniec dopadne tak, že zatlačí uh, zatlačia oni na to, aby sa to nějak lepšie posudzovalo, ale ako vravím, podporovať svojho manažera pri emočnom výleve Nevím. Mm. Já, ještě, k tomu Artetovi, ještě ja k tomu Artetovi. Já nesouhlasím s tím, co on kritizuje, ale jsem rád, že takhle vybouchl protože to, že takhle vybouchl, může pomoct obecně zlepšení prostě těch rozočích. A jako Takže... to přijde na to, že on vlastně povedal před pár týždňami, když se to netýkalo jeho klubu, mm -hmm. že musíme chápat, že za VR jsou ľudia a že se chybí děju a budou dělat. Parafrázujem, ale prostě mm -hmm. povedal, že musíme chápat, že se chybí děju. Ako, to je taky že no, jako, že strašně. No samozřejmě, <laughs> že je to absolutně mimo. Ale ale <laughs> manažeři nejsou hodnocený podle toho, co říkají na čiskovkách. Víš, jakože mně je vlastně jedno, co říká Arteta, mě zajímá ten výsledek a a můj výsledek bych chtěl, aby byl zlepšení rozočích. A samozřejmě, když si to vemeš takhle, tak Arteta je absolutně mimo. Protože kritizuje věc, která ani vlastně nevíme, jestli byla nebo nebyla správně posouzená. No a to je ale... vlastně moment, že vlastně rozprávám. Hej, že... No a, a to jsou to, to naprosto jako souhlasím. strašně strašně slabé, že vlastně oni podporují vyjadreně manažéra vo věci, kde ani vlastně nevíme, či to bolo alebo nebylo, lebo na to nemáme hmm. technologie. Toto, to, toto mi přijde, chápeš? Toto no, je ten jo, point. A, a to souhlasím, ale ale jako chápu, chápu a, a vlastně s tím souhlasím, ale mm, prostě já jsem prostě i když ta kritika za mě měla být mířená na jiný rozhodnutí, tak to, že je mířená, to, že je nějakým způsobem mířená aspoň na tu asociaci a na to, že se to musí zlepšit, taky pro mě jako dostatečný, protože už jsem tak frustrovaný z toho, že se to furt nelepší, že jsem ochotný přijmout i prostě prohlášení, s kterým jako nesouhlasím, ale, ale v momentě, kdy to má znamenat to, že, že, se to bude víc řešit a bude na ně větší tlak, tak já jsem jednoznačně pro a podporu to taky, no. Mně mm -hmm. se to vůbec nepáčí. A vím, že už mi píše, že je to, je to vytržené z kontextu, to jeho vyjadrenie, že chyby sa dělají, ideme dál, ale prostě povedal to, stalo se to a nie je to úplně jedno. Za mě Arteta veľmi, veľmi, slabý výkon, totálně nezvládnuté, ako vravím, o, iba prskal špinu, opakoval slova ako hamba, neviem co všetko a, a dovidenia. Neviem, na mňa veľmi slabé z jeho strany. Totálne nezvládnutie situácie. A ako vravím, pre mňa totálne nezvládnuté situácie aj zo strany Arsenalu. Ale bodaj by to nejako dopadlo dobře dobre tu tú že by sa nejako ľady pohli a aby sa tie pravidla nejako, nejako uh, ujednotili, zjednotili, aby sme tu už to nemuseli každý týždeň rozoberať. Ale asi by som to uzavral. Tak to nejako. Mm -hmm. Nevím, vím, Neviem. Viem, že som asi kontroverzný, ale mne príde, že podporovat v takýchto emočných výlevoch manažera oficiálnou cestou. Nevím. Mm -hmm. Skôr jako ano. Ne, že skvorně, ale určitě ano. Máš něco k tomu zápasu, co bych chtěl? Já ja jen tak dodám, že um, ne, ne, ne. veľa vlastně fanúšikov a i vlastně hlavně fanoušikov, ne Arzen, alebo ne fanoušikov, ale to je lepší asi povedané, vlastně to zakončilo nějakou vždycky vetou, že Arteta by teda nemal vyplakávať a mal by si priznať, že vystřelil zápas iba raz a ten zápas prehral zaslúženie. To nie je môj názor, len tlmočím, čo bolo povedané z iného, iné, alebo z iných táborov. Každopádne, aby som povedal nejaké fakty, tak Arsenal teda neskoroval prvýkrát v tejto sezóně, teda vlastne v 17. zápase prvýkrát, teda nedal gól, v tomto smere výborný výkon zo strany Newcastle. Newcastle vyhrál čtvrtý zápas po sebe na St. James Parku bez toho, aby inkasovali gól. Na se sa to stalo v roku 2012, keď vyhrali 4 zápasy v rade bez inkasovaného gólu. No a Anthony Gordon, ktorého sme my často kritizovali alebo nechápali, tak strel už svoj 5. gól v posledních 11 zápasoch Premier League. Předtím vlastne dal 5 gólov za 51 zápasov, čiže aj zlepšená, zlepšená forma Anthonyho Gordona. No a máme tu ešte možno tému, kterou preberíme tak v rýchlosti, ale tie sa týka rozhodcov. A neviem, či si postrehol, ale rozhodcovia teraz v Premier League začali teda lietať do Spojených Arabských Emirátov hmm. a do Saudské Arábie, kde pískajú zápasy. Já ja len dodám, že napríklad taký Michael Oliver v vúzovkách dokáže stihnúť odpískať čtyři zápasy za jeden týždeň s tým, že vlastne píska, tomu, cez víkend zápas, potom si pískne v útorok Ligu majstrov, v čtvrtok si poletí do Saudské Arábie, v pětok pískne zápas tam, potom letí 8 hodin zpět do Británie, a stíně zápas sobotu a v nedělu. Hej, písknu mm. Toto se nějak začalo řešit. Soudské Arábie tam platí jakože pekné peniaze. Spomínání Michael Oliver si teda už takto zarobil pár tisíc, kdy pískal například zápas Al-Hilal proti Al-Nasr. Daily Mail teda ještě někdy v létě vydalo správu. Že údajně, to je jako nepotvrdená správa, si takto rozhodcovia môžu zarobit údajně až 300 tisíc za sezónu, čo mi príde uh -huh. ako prehnané, protože oficiálna správa hovorí o tom, že Michael Oliver teda zarobil za ten jeden zápas Alihlel a Al Nasser iba 3 tisíc, takže 300 tisíc mi príde jako ces, ale kdo vie. jakože tam letie okolo 3 tisícům, jo. Tak asi má z zdarma samozřejmě lety a tak dále. Hej, to asi bylo preplatené, ale za ten samotný zápas údajně dostal 3000. je hrozně málo ty bylo. Tak potom samozřejmě můžeš na platy rozhodcou všeobecně v Premier League a nevím, či to bude až tak málo za jeden zápas, když si to predáte mm. na to. A to bylo ještě váno. Ale ví, že, já vím, ale na, a ještě na to, že to víš, že Saudská Arábie, že tam musí letět je to daleko všechno, toto spojené s tím, tak mi to přijde extrémně málo, no. mm -hmm. když jakože. No a to, a to, jenom z toho důvodu, že, že i na TikToku ty kolovali, nevím, samozřejmě to není potvrzený, ale na TikToku kolovali, že prostě v nějaký třeba třetí lize si vyděláš nějaký 4-5 tisíc euro měsíčně. Tak potom mm -hmm. mi přijde jako, že by měl rozhodčí samozřejmě jenom za jeden zápas, ale tři tisíce mi přijdou hrozně málo teda, no. Já jenom dodám, že to bylo ještě v apríli minulého roku. víme že ten, to bylo ještě před tým boomem, dá se povedať ako vravím, Daily Mail prišiel s tým, že údajne sa snažili teda na verbových rozhodcov a slúbili im 300 tisíc v čistom. Hej, jako uh -huh. ako, je to právě neviem, ale ako vlastne vnímaš to, že ty rozhodcovia cestujú do Spojených Arabských Emirátov, potom cestujú do uh, Saudskej Arábie, následne potom pískajú zápas v Premier League, potom pískajú za uh, To bol, to práve prípad uh, aj toho Drna Englanda, že vlastne on sa vlastne deň předtím vrátil zo Saudskej Arábie, kde pískal zápas medzi Šariahom a Al Ainom. Myslím, že to byl on, alebo to byl nějaký jiný zápas. No To je jedno, že pískal v, na tom blízkom východě, potom se vracal a potom urobil tu chybu. Se hmm. hovorí o tom, že trošku asi si toho chlapci na seba dávají príliš veľa, že jsou preťažovaný, dá se povedat, lebo letí 8 hodin, vrací se píská, potom musí za tím varkom sedět. Toto se právě začalo řešit právě vtedy, keď Dren England urobil tu chybu hmm. v zápase s Liverpool a to je taká prvá na to hovoríš a druhá na to hovorí, že chodí pískať vlastne do krajín, ktoré sú priamo napojené na Manchester City a na, a na, Newcastle. To je taká už trošku konšpiračná teória, mm -hmm. ale rozumieš, ako, že kluby v Saudské Arábii vlastní PIF, aspoň ty čtyři najväčšie, mm. a PIF vlastne Newcastle. Ale nako tak sa môžeme teda baviť o napojení Spojených Arabských Emirátov na Manchester City a na Šejka a opäť na rozhodcov, ktorých sa snažia teda, teda, teda do klubu. Je to taká téma, podľa mňa, ale celkom vhodná, protože si spomente, ako riešili všetci fanúšikovia, a napríklad aj týchto tímov, konkrétne teda, uh, neviem, Manchester City, Newcastle, aj nejakých ďalších iných, Arsenal, Liverpool, United, to údajne napojenie Toda Bellyho na South Arábiu, keď vlastně vlastne iba PAF, PA, PIF, zainvestovalo do Clear Lake Capital ne teda do firmy, kterou teda vlastní Todd Bailey, myslím, alebo prostě zainvestovali do firmy, kterou vlastní Todd Bailey. Tedy už hovorili o tom, že uh, Todd Bailey obchoduje s so Saudskou Arábiou. on tam má kontakty, má velmi dobré kontakty v Saudské ale aké išli ty všetky teorie o tom, že ako je to skorumpované, ako Todd Bailey obchádza uh, finančnou fair play, lebo Saudská kupuje jeho, jeho Deadwood a potom tu máme rozhodcov napojených, alebo niž napojených, ale platených priamo spoločnosťami, které plakají tyto kluby tak přijdeš to jako v pohodě? Že je to umožněné tým hráčům, tým, tým to urobiť? Uh, ty vole, jako nevím, asi to není téma, který bych se já osobně nějak jako zastavoval, no, že bych se bál toho, že tady budou jako jednomu týmu nadržovat víc nebo míň. Mm, nemyslím si, že jako je to, že je to jako reálný, nebo... Nevěřím tomu moc. Já jsem to jen 100 z toho že fakt se to při Chelsea strašně rozoberalo. Že Chelsea napojená na Saudskou Arábiu a víme, že tam to Bailey má kontakty, ale rozhodnou nějakou to nikdo neřeší. A prostě oni tam chodí a do krajín, které jsou priamo napojené na ty kluby. Chápu, ale nemyslím si, že to se možná teďka řeší kvůli tomu, že jakoby... Víš, že se tam řešila ta sporná situace, která byla odpískaná jako pro Newcastle. tak mm. Možná jenom proto, ale na druhou stranu tam byla Redka pro Haverce, která nebyla odpískaná, byla absolutně nesmyslná. Já, já bych asi vůbec neotvíral tému, že někdo někomu nadržuje nebo tak, že, že jednomu týmu mm. by se nadržoval víc nebo víc. To je se teorie, já jsem třeba viděl no, Pro někoho záleží. Za, za, za mě možná. jsou prostě jako obecně uh, ty rozhodčí prostě špatný, ale není to tak, že jednomu týmu by se pomáhalo, protože jednou se ti pomůže, po druhý tě podělá. Takže si nemyslím, Asi tím že OK, by to by... že vlastně chodí tam a vlastně máš tam prostě ten let, pískají ještě v strege týždňa, máš jo. tam potom ten 8 hodinový let, potom se vráka do krajiny, další zápas ne, zase pískají, nebo to se vlastně rozoberalo, že. Mm -hmm. Či, jsou sú vlastne tí rozhodcovia vlastně jako 100% ready na ten zápas? Podať mm -hmm. 100% výkon, keď majú za sebou takéto, že tu pískaš UEFU, tu pískáš do Sávodské Arábie, potom sa vrátiš, potom zase pískaš ráno, potom zase pískaš. Či toto pre teba nemôže nejako Uh, možnost souvisit s tím, že se robí a je také to chybí, že zlíhá komunikácia. Hmm, hele, tak jako v takhle, mně to nevadí, dokud se nedělají chyby. Uh -huh. Takho, asi takhle a pokud uh, já bych to řešil prostě tím způsobem, že uděláš chybu tak se ti strhne plat, jo? Jakože chápe, že prostě uděláš to tímhle způsobem a možná si potom uh, rozmyslí tam lítat. Jako mě, pokud rozočí bude, pokud ty rozočí tam budou lítat, ale bu, nebudou dělat hrubky, co lítaj kam chtějí, jakože mě to je jedno. V se taky hrajou zápasy každý dva dny a, a musí tam, víš co, jako zvládají to. Takže, takže klidně, ať si lítaj kam chtějí, ale pro mě primárně zajímá jenom to, aby se nedělali hrubky v Premier League a jestli to bude znamenat to, že rozhodčí budou mít zakázáno létat do Saudské Arabie, ať nelítaj. A nebo jestli to bude znamenat to, že tam budou i tak lítat, ale nebudou si dělat hrubky, tak ať líta. Jakože asi mě tohle nevadí, je to na uvážení jako konkrétně těch rozhodčích. Asi tak, no, ale, ale to, čím by se to potom dalo lehce omezit, tak je, tak je to, že v momentě, kdy uděláš nějakou takovouhle hrubku, bez ohledu na to, jestli jsi někam letěl nebo ne, měly by přicházet prostě tresty že mm -hmm. za mě není možný v jednom zápase udělat dvě naprosto jako brutální hrubky a odejít s tím, že hm, nevadí příští týden mám zase tři zápasy, co pískám mm -hmm. no tak to, tak to je... jako to asi, asi funguje uh, s tím, že teda už keď ti dají ovej distanc za nějaký měsíc v Premier League tak ať tě pozvu do Saudské Arábie alebo do Spojených arabských Emirátu tak může mm -hmm. jíst Jo, však ať klidně chodí píska tam, že, jo, že hmm. prostě v momentě, kdy, kdy dostane ten distanc. Na druhou stranu je potom zase otázka, kolik jako mají peněz, že, jo, že mm, za mě by měli mít v Premier League dostatek peněz na to, aby nemuseli chodit pískat někam jinam. Druhá věc je, že ta úroveň jako je příšerná, takže zvedat jim peníze je úplně jako šílený. jo. Hmm. Ono se to hlavně takže... věšilo, tu tému s, s tím napojením na City a tak dále, to, to jsem tak vytěhlo v rámci ne, to, to na nášho Discordu, bych, aby jsme to tak přebrali. A podle mě taky jakože zaujímavé aspoň pro někoho, mm. to se na takovýchto věcích rýpe, ale co týka týká toho lietania do těchto krajín, tak tam se hovorí právě o tom faktore, faktor nějaké nejakej, únavy, soustředění a těchto věcí, že prostě se rieši aktuálně i dost v těch anglických médiách, že či, či je to vhodné a či by jim to malo být umožňované pískat takto, mm. potom to, ďaleko, keď potom no. vidíme takéto chyby. Ale otázka, jako, že jako, jako prehoka Ako preukážeme, či to, či, či to je fakt oplivněný tým, alebo nie. To, to je dost no, ťažké, na no. to asi vědětský výzkum mě urobíme. To ne, ale z mého pohledu by úplně v pohodě dávalo smysl, že rozhodčí by měl pískat prostě jednu ligu plus evropský poháry. Mm. Nemyslím si, že by měl prostě pískat, když už jako by jsme u toho úplně takhle, že by měl pískat... Mm, ještě ještě prostě víš v pátek v Saudské Arábii, v sobotu v Polsku a v neděli v Premier League. Mm -hmm. Takže to, to jako. Já osobně jsem proto stejně jako hráči nechodí hrát o víkendu za dva týmy, mm -hmm. a ve dvou ligách no, to je tak ten, i rozlečení. To je ten point právě. No? Mm, takže tady jako uh, asi takhle nemám s tím problém. Pokud by nebyly chyby, ale dávalo by mi smysl, že prostě uh, prostě do přestupového období pískáš v týhle lze stejně jako fotbalisti. A pokud samozřejmě chceš, jako, jako jo, a, a v momentě, pokud chceš pískat soudský araby, máš tady v lednu přestupy období a můžeš přejít. Mm. Okay. Samozřejmě okay. je to řešený nějak jinak, ale to mi přijde jako jednoduchý a, a přehledný. Jo. OK. Jo. Nedo, nedovadili jsme se až tak. Nedověděli? Nedovadili. Nedohádali. Aha. No. To <laughs> byly pokroky. No. Já jsem si myslel, že budeš taky jednoznačný, že prostě mě to uzná, dovidění a... No ne, tak jako když to nemáš potvrzený, tak jako nebudu se tady hádat. Mm. Chápeš, jako, že tam ty zákroky, co jsem se hádal, tak byly jasný, viditelný a byl to naprostý skandál. Jasné, jasné, Ale v momentě, kdy to nemáš potvrzený, tak přece se s tebou nebudu hádat, že tak mělo být, když to nevím, že jo? <laughs> ok. Ale jako Já si myslím, že by tom faule se... budeš taký, že rezolutnější. Mm, no. No. Mm. Já ja tentokrát prechádzam z... Už nebudem najhejtovanější na stránkách Barcelony, ale už, už budem teda nefanoušik Garzenalu. Wengerin. <laughs> yes, no. <laughs> <laughs> no okay, máme, máme, všechno na YouTube -skovej. Yes, máme všechno. Nes. takže zdravíme všechny youtubery a děkujeme, že jste koukali. Přesouváme se na herák. Takže to je takzvaná druhá úroveň. Já vám tak dodám ještě tak na závěr. Začínáš na YouTube, končíš na heráku. Je to tak? Tak dodám na, na, na možná odlehčení, že v Arsenalu se nemusí obávat, že toto rozhodnutí nějak ovlivní jejich budoucí úspěch protože v novom manažerovi se teda urobila simulácia na najbližších 10 rokov a z té simulácie vyplynulo, že Arsenal vyhrá titul v Premier League mezi rokmi 2026 až 2031. 5 titulov v rade. Takže tento rok to získa Liverpool, potom dvakrát City, ale nemusíte sa obávať, váš čas ešte príde. 5 titulů v rade pre Arsenal podľa futbol a nás samozrejme těší, že v roku 2032-33 to bude konečně Manchester United. Ty tíole, píču, yes. Bude mať skoro 40 rokov a dočkám se svojho druhého titulu v životě. Tak to tam pojďme oslavit, aby si to aby yes. Hotel. Vamos, vamos. Yes. Kámo, a teď, kdyby se to fakt stalo? <laughs> Víš, že by to pětkrát vyhrál v, fakt v těch letech Arsenal a, a pak, a pak United? Kámo, bychom byli bylo by som fanoušek. Minulé mi někdo co jsem ti rozprával, že fanoušek úspěchu, klasika. Jo. <laughs> Yes, klasický. <laughs> velko fanoušek <v> úspěchu. <laughs> no, bár, na hero. Máme Bayern, máme Bellingham a máme Neymar a po dalších tém. pojďte tam, streamujeme yes. zápasy. Čaute. <laughs> Ahoj a velko píše články. Yes. Nadávam, nadávam na artetu. <laughs>